Jardo, pro vás možná trošku nečekaný návrat do Karlových Varů, kde jste dohrával loňskou sezónu. No, tak se bylo se to tak nějak, rychle se to splácalo se stavem, myslím, že jsme to ještě ani v pondělí jsme nevěděli, že takový zápas proběhne, my teda co jdeme v Karani, ale nějak se to upeklo, takže já jsem byl za návrat rád, jako určitě. Co to kapitánské C-čko, kdo volil, nebo jak to vzniklo? To já nevím, my jsme co by karenský kluci jsme nastupovali v Karani na zimáku a já jsem sedl v autobusu s tím, že kluci mi tam hlásili, že mám C-čko a tak to bylo, jako já jsem s tím neudělal už, takže nevím kdo, nevím proč. Rozhodla první třetina, co se tam přihodilo, že jste čtyřikrát inkasovali? Já si myslím, že začátek byl z naší strany místně dobrý. Možná bych tvrdil, že první sezónu jsme byli lepší než Vary, ale pak vinou těch oslabení jsme hráli, tak jsme dostali prostě dva nebo tři góly v oslabení a myslím, že bylo po zápase. No. Vy jste inkasovali dvakrát poměrně rychle za sebou. Čím to podle vás bylo? Trošku ztráta koncentrace, nebo co se hrálo roli, že ty dva góly vždycky byly hodně slepené za sebou? Já nevím, no, jestli stála ty koncentrace potom obdrženém gólu, tak prostě jako asi jdeme nalézt s tím, že se nemůže stát, ale hned vždycky zápěti jsme dostali druhý gól a ten čtvrtý si myslím, že nás poslal k zemi, když jsme pak ten zápas dohráli celkem dobře. Co proběhlo v první přestávce v kabině? No tak jsme si řekli k tomu, že pokud tady nechceme vodit nějakou ostudou, tak musíme začít hrát trošku jinak, hlavně bez vyloučení, že jo. A myslím si, že ten zápas zbytek zápasu se dohrál 2-2, takže si myslím, že nakonec to nebylo úplně špatný, no, až na tu první třetinu. Jak vy osobně jste se cítil na ledě? Tak byl to můj teprve nějaký třetí zápas, jsem ještě měl nějaké zranění, jsem dolečil, ale nevím, no, tak takový, jako myslím si, že to bylo nějaký a doufám, že to bude se zlepším. Ale pro mladé kluky asi hodně cenná zkušenost. Určitě, tak pro ty juniory, co jsou tady, že jo, první zápas Ačko, hned proti třetím extraligovým týmu, já myslím, že pro ty kluky každý střídání je zkušenost a pro ně jenom dobře. A možná pro ně i dobře to, že si to vyzkoušeli v přípravě. Určitě, tak já myslím, že letos těžko pokovat, nevím, co se stane, budu nastupovat extralize jako soutěži, takže pro ně každý start dobrý, si myslím.